Tak, ahoj, zdravím vás. Můžu mluvit takhle bez mikrofonu? Jo, nikdo mě neslyší, jo, tak, předně mě teda na jednu stranu těší tady, kolik vás je, na druhou stranu teda vnímám, že je zase na mě kladen tady relativně větší nárok, takže budu se snažit, abyste si z toho povídání dneska něco odnesli. O čem bych chtěl mluvit? Chtěl bych mluvit o průserech při vedení lidí. Na pozici s vedením lidí pracuji přes 10 let. Přes vlastní firmu jsem v řadě firm pracoval, velmi často se setkávám s lidmi na různých konferencích, hrozně často se s lidmi bavím, diskutuji s nimi a zjišťuji, že spoustu starostí máme stejných. Spoustu věcí je opravdu jak přes kopírák. Celá řada firm řeší stejné problémy, stejné průsery. Během toho všeho povídání jsem si vyslechl celou řadu příběhů a spoustu těch příběhů se opakovalo. Většinu z těch, který se opakovalo, slyšel jsem z řady jako jiných koutů, tak o těch bych vám chtěl dneska vyprávět. Ještě jenom, abych se představil, jsem Jiří Kolařík, přezdívaný jako Kolda. V současné době pracuji v Social Bakers na pozici Product Ownera. Jsem hodně precizní člověk, jestli jste byli na přednášce ráno u Editky, tak určitě mluvila o té jedné kategorii dotahovačů, tak to jsem přesně já a vždycky nesnášíš, že to lidi nedotáhnou. A zbožňu Apple. Tolik asi ke mně jakoby na úvod. A pojďme na ty příběhy z praxe. Příběhy, které vám chci vyprávět, tak se skutečně staly. Jak mi je byly podaný, tak vám je předám dál. Takže jestli se vám na tom něco nelíbí, je mi to docela jedno. Úplně na úvod, všechno, o čem budu mluvit, se týká IT prostředí. Popravdě nemám tušení, jak je to jinde. Strojírenství, zemědělství, vůbec netuším, vůbec. Nemám nejmenší ánunk, jak to funguje tam. A opět je mi to popravdě jedno. Zaměřuju se na IT a to IT mě zajímá, tam se chci ještě další roky pohybovat. Proto všechno, o čem budu mluvit, je IT. Tak, pojďme na to. Jeden z příběhů, který jsem slyšel, který se mi hrozně líbil, byl o kolegovi, byl to chlapík, který byl ve firmě, v IT firmě a byl šikovný, byl velmi šikovný, velmi schopný. Pracoval tam přes 2 roky a napadlo ho, že by teda mohlo si zažádat o zvýšení platu. Zažádal si o nějakou částku, bylo to něco kolem 5 000, myslím. A firma striktně bez jakýkoliv, jako čehokoliv, řekla striktně ne. Nedostaneš přidáno. Takže on v podstatě neměl moc na výběr a říkal si, tak hele, když mi nepřidají, tak já se zkusím poptat jinde. Tak se poptal jinde a zjistil, že vlastně je velmi schopný, že je o něj velký zájem a jinde mu nabídli podstatně větší peníze než jakoby těch 5 000. Tak přišel zpátky do té firmy, kde pořád ještě pracoval, říkal, hele, já tady dělám dobrou práci, všechno jakoby v pohodě a už teda bych chtěl přidat 7 000, protože vím, že prostě o mě jakoby je zájem. No a firma řekla striktní ne. Jednoduše přišla od člověka. Z mýho osobního pohledu je to třeba docela jako škoda, docela hloupý. Co vím, tak ten člověk byl opravdu šikovný, posouval se, zlepšoval se a firma nechala proplout si skvělého, úžasného člověka jen proto, že prostě nebyla vůbec ochotná se zeptat třeba nadřízeného nebo někoho, jak ten člověk pracuje. Tak přijde mi to jako škoda a bacha na to, že takový člověk se prostě může zajít zeptat kamkoliv jinam a tu svoji cenu si může bez problémů zjistit. Jiný příběh, který jsem slyšel, byl o tom, že seděli vedle sebe 2 programátoři a měli úplně jiný plat. A ten plat byl v podstatě, řekněme, třeba 2násobný rozdíl tam byl. A problém byl v tom, že ten s tím nižším platem se za poslední rok neskutečně učil. A on se učil, on se posouval, on se vzdělával, on byl čím dál tím lepší. Jeho kód, jeho práce se brutálně zlepšovala. A ten druhý, který měl podstatně větší plat, tak v podstatě jenom dělal tu svoji práci. Neudělal nic navíc, nic víc neřešil. Takže seděli tyhle 2 lidi vedle sebe. A ten člověk, s kterým jsem mluvil já, byl jejich team leader. A on říkal, hele, já mám problém. Já mám v týmu 2 lidi, kteří sedí vedle sebe, dělají stejnou práci. Jeden je dobrý a má malý plat, jeden je špatný nebo podstatně jako horší a má lepší plat. A my ve firmě nesmíme vědět, kolik ty lidi mají a nesmím to vědět ani já a já nevím, co s tím mám dělat. On nemohl jít za vedením, protože vlastně on nemohl jako přijít s tím, že hele, já vím, kolik mají, protože z podstaty smlouvy to vidět nesměl. A byl v takové jakoby prekérní situaci.
Takže z tohle příběhu, co mi přijde zajímavý, jednak to bacha na to, aby vám neseděli vedle sebe opravdu takhle rozdílní lidi. A pokud ano, tak si to hlídejte, dorovnávejte. On nakonec to udělal opravdu, jako by tam, jako vím, že to vyřešil dost jakoby lišácky a řekl jenom, že si myslí, že by to mohlo být nějak a opravdu se to v té firmě potom jako vyřešilo, ty platy se srovnaly, dopadlo to jakoby nakonec jako v tomhle směru dobře. Ale ta situace toho, jak byl bezradný, bezmocný, tak mě hodně, hodně zaujala. Věc o tom, že se zakazuje mluvit o platech, je v celé řadě firem. Někdo to má jako zakázaný vyloženě papírově, někdo jenom tak, že se to jakoby neříká. Prosím vás, nemyslete si, že to zaměstnanci si neřeknou. Já furt nechápu, proč si někdo myslí, že ty lidi, co spolu dělají, to o sobě neví. Tyhle dva, které jsem mluvil v minulém příběhu, tak ty o sobě jakoby zrovna nevěděli, ale lidi si to řeknou. Ty lidi kecaj, nevím, jestli to víte, jo, pijou třeba kafe u toho kecaj, chodí občas do hospody, jo, na jedné straně se firmy jako snaží posílat lidi na team building a ejhle, oni se ožerou a řeknou si, kolik berou, jo, a to je jako běžný, jo. A když si to neřeknou v číslech, tak často jim ujede takový to, tyhle, to je půl platu. A to už je jednoduchá matika, že jo, to si jako prostě umíte spočítat, kolik teda bere ona a tak, takže... Bacha na to. A příběh, který se k tomu vlastně váže, tak je takový jako úplně běžný. Byl to vlastně člověk, který přišel za svým nadřízeným a řekl, že by chtěl jako nějakou a nějakou částku. A ten nadřízený mu řekl, že takovou částku nemůže dostat, protože ji nikdo ve firmě nemá. A to nebyla pravda a on to samozřejmě věděl. Takže okamžitě odešel, protože ho jednak naštvalo to, že z něj někdo dělá vola. A druhák si myslel, že si jakoby ten plat nějakým způsobem zaslouží. Takže bacha na to, lidi můžou vědět, kdo co bere. Prosím? Druhý. Slyšel jsem příběh o tom, že nastoupil nováček do firmy a oni ho nenechali vůbec nic dělat a nenechali ho vůbec nic jakoby posouvat. On byl relativně chytrej, zapálený, ale kdykoliv byl na nějakém jednání nebo meetingu, tak vždycky tam byl někdo seniornější, někdo, kdo byl v té práci starší a ten vždycky to řekl. Přestože ten nováček věděl to řešení, uměl jakoby třeba na to odpovědět, tak nikdo mu vůbec nedal prostor. No a on ten nováček tam pak v té firmě byl asi půl roku, tři čtvrtě roku a říkal, hele, já se cítím hrozně špatně, já si připadám, že jsem tady k ničemu, nikdo se mě vůbec nebere, nikdo se mnou vůbec jakoby nepovídá a já mám i pocit, že si myslí, že jsem úplně blbej. Tohle nevím, jak dopadlo ten příběh, zaujalo mě to. Na druhou stranu vím o x lidech, kteří to řeší tak zajímavě, že nechávají zelenáče mluvit jako první. Je to hrozně zajímavá věc, která se mi líbí. Pokud máte jakoby meeting a máte tam třeba juniora a nějakého juniora, tak se zkuste jako první zeptat ne toho seniora, ale nechte mluvit jako první toho nováčka. Když nebude vědět, tak je to nováček a nic moc se neděje. Pokud bude vědět, tak super. Dobrý je, že seniora stejně schodit jakoby nemůže, protože vlastně senior řekne, OK, to schvaluju, tak jsem to taky chtěl, takže tam není problém. A máte možnost dát tomu člověku vlastně jako otevřít mu možnosti, ukázat, co ten člověk umí. Takže zajímavý nápad, jak vyřešit tenhle problém. Hodněkrát a úplně to snad nejvíckrát, co vždycky slýchávám, je to, že někdo někoho povýší, ale ono to úplně nedopadne dobře. Hrozně často se to v IT branži děje v situaci, kdy máte tým vývojářů a vy to potřebujete rozdělit, nebo potřebujete udělat nového Scrum Mastera, potřebujete udělat projekťáka. No a první, co jakoby spoustu firm dělá, je to, že veme toho programátora a řekne, hele, tak pojď, budeš Scrum Master, budeš produkťák, budeš accountňák, ať už to máte jakoby nazvaný jakkoliv. Těch problémů je tam jakoby několik. Ten příběh jeden asi, který byl jakoby nejsilnější, byl o tom, že vlastně jeden člověk, který mu na to jakoby kejvlo, byl to velmi schopný vývojář, velmi jakoby nadaný, udělal opravdu jakoby spoustu práce, byl do toho zapálený, byl to takový ten fakt naskilovaný člověk, který toho udělal jako tři jako ostatní, prostě fakt jakoby machr. No a ve firmě ho jakoby přesvědčili, seš fakt tak super, prostě tak pojď do té vyšší jako kdyby pozice, do té jako vyšší role týmový a budeš mít víc možností, budeš tady moct dělat tyhle ty super cool věci a hlavně jak seš chytrej, tak furt to budeš moct tím lidem jako říkat a tohle. No a on potom hodně dlouho byl na té pozici, kde teda přeposílal ty maily,
řešil ty schůzky, které nekončily, bavil se s těma lidma, kteří tomu vůbec jakoby nerozumějí, tomu programování, tomu, v čem on byl dobrý, tak on vlastně se bavil třeba řeknu se zadavatelem nebo jako s někým takovým, jak si to představu. A ten člověk byl vlastně frustrovaný. Ta práce ho nebavila. On vůbec nedělal to, v čem byl dobrý. On to nedělal. Takže tomu chybělo, to byla první věc. Vůbec nemohl předávat nějaké zkušenosti, protože prostě z toho, jak ho ta nová vlastně jakoby role vytížila, tak neměl možnost to dělat. A on měl problém jít vlastně jakoby někam to řešit, protože říkal, ale jako já mám strach, když tam půjdu, že jsem selhal. Já mám strach, protože oni mě vnímali jako velmi silného člena týmu a dali mi vyšší roli a já selhal. Já v tom nejsem dobrý, mě to nebaví a je to průšvih. Nakonec to dopadlo tak, že on jako o tom mluvil dost okolo, tak se to dostalo i vejš. Ty lidi to jakoby v té firmě velmi dobře pochopili, toho člověka vlastně jakoby dali na tu pozici, dejme tomu zpátky, s tím, že dostal, že se z něj stal vlastně jakoby tech leader, takže on nakonec jako začal řešit jakoby opravdu ty největší špeky, ty největší průšvihy, které tam jsou, které ho začaly jakoby naplňovat. Všichni potom k němu začali jakoby chodit svým způsobem zhlížet jakoby technicky. Takže to dopadlo dobře, ale ten příběh a co mě vlastně na tom nejvíc fascinuje, to, že opravdu kolikrát jakoby v těch firmách bereme ty lidi a bereme z pozic, kde jsou dobří a strkáme do pozic, kde dobří být nemusí. A když už tam ty lidi nasadíme, tak se jich často nezeptáme a jako reálně nezjistíme, jestli jsou spokojení a jestli je to dobrý. A často si uvězníme jakoby lidi na špatných pozicích a je to velká škoda. Slyšel jsem příběh, kdy nadřízený přišel za svým člověkem a říkal, hele, ty jsi jako aktualizuješ LinkedIn, jako proč jako, ty odcházíš, nebo co? A on byl vyloženě naštvaný, že si prostě ten jeho člověk aktualizoval LinkedIn. On říkal, ne, hele, já si tam prostě dávám aktuální věci a podobně. A měli s tím hrozně dlouhý jakoby problémy a prostě on stále to nechtěl pochopit. To je celý jako k příběhu. A naopak zase jsem slyšel celou řadu jakoby firem, který dělají to, že ty lidi podporují, aby si svý LinkedIny aktualizovali. Ne LinkedIny, ale aby si aktualizovali životopisy. Aby ty lidi viděli, kolik toho v té nové práci dosáhli, jak je ta práce posouvá. A pokud jako v té firmě máte dost velký koul na to, abyste tohle to udělali, musíte si to jako hlídat, protože ten člověk najednou zjistí, ty já jsem se fakt naučil, já jsem se posunul. No jasně, takže větší třeba prachy, nebo prostě víc si mě vážit. A to k tomu ale patří. Vemte si, že vám ve firmě vyrostl novej, lepší člověk. Pokud byste takový člověka teď najímali, jako odinut, tak mu ty prachy a tyhle ty věci dáte. A to, že vám vzrostl váš člověk, vy mu ještě zakážete jako aktualizovat LinkedIn, jako škoda. Zajímavý příběh, který mě zaujal. V jednom startupu, kde ještě na začátku řešili takový to dělám od nevidím do nevidím, tak se finišoval projekt. A finišoval se přes noc. A v tom týmu bylo asi 5 lidí, kteří pracovali aktuálně jako velmi intenzivně na nějakém projektu, měli to dodělat. Já si už několik dní nemůžu vzpomenout, jak to přesně bylo, ale bylo to v tom smyslu, že jeden z nich skutečně měl z firmy odcházet, byl domluvený, že jakoby půjde dál a podobně, takže jeho odchod byl domluvený. Ale byl domluvený na nějaký den. No a oni finišovali ten projekt, který měli dodělat a podobně, jeli jako přes noc. A ne, no, o půlnoci ten jeden najednou jakože, hele, ale já nemůžu komitovat, já nemůžu odesílat kód, hele, já se nedostanu ke Google dokumentům, hele, já nepřečtu zadání, hele, něco se děje, co to je. Nikoho nenapadlo, že ho o té půlnoci vyhodili a odebrali mu přístupy všechny. To nikoho jakoby nenapadlo, ty lidi jak jeli, no tak najednou jakoby okamžitě soukromé GitHub, soukromí věci, přesunout jakoby věci do soukromých věcí a tak. Dotáhli to, no a pak z toho byl tak jako dost jako mrzutý, ale jako vy tady po mně chcete, abych vám jako po půlnoci jako dodělával projekty, tlačíte na mě a vy mě prostě jako tady vyrazíte, když jsme se domluvili, že mě vyhodíte až někdy. Tak jenom bacha, když teda jako někdo má odcházet a dáváte mu úkoly, tak možná tak nespěchejte s tím, mu vypnout přístupy, může to vést docela k trapnému takovému jakoby fiasku. Nemluvě o nějakém bezpečnostním riziku, který vyvstal, když o půlnoci si začali všichni šerovat všechny data, všechny projekty vlastně přímo mimo firmu, protože jim vlastně dohromady nic jiného nezbylo, což může být problém. Jo, ještě tady. Jednou za čas v IT firmě se objeví vždycky někdo, kdo si položí otázku, ty vole, a dělají ty vývojáři dobře? A děje se to hrozně často. Je to snad v každé IT firmě, se to jako už stalo. Jestli se to nestalo, tak se to stane. Jsem si tím docela jistý a bohužel se to opakuje. A já si to představuji, že to vzniká tak, že vždycky někdo nahoře přijde s tou spásnou myšlenkou, ty hele, dělají dobře? Hele, jak dělají rychle? Hele, pojďme změřit ty vývojáře.
No a někdo dostane za domácí úkol nějak to teda udělat, nějak to jakoby spočítat. No a teď je ten průser na světě. A slyšel jsem několik jako příběhů. Co mě hodně zaujalo, je, že někdo přišel a řekl, hele, v týmu máš člověka, který tři týdny nenapsal jedinou řádku kódu. Jako ty ho nevyrazíš? A on říkal, ne, on je v Karibiku. Už 3 týdny. Sorry, jo, jako to mně přijde prostě jako hloupý, vy prostě jako by měříte člověka a nevíte, že je na dovolené. Jo, prostě tady už bylo to, že prostě firma měla jako by víc pater, někdo to měřil od někud, neviděl to. Potom někdo přišel s tím a začali měřit v podstatě jakoby počet řádek kódu. Já nevím, kdo z vás tady programuje, neprogramuje. Prosím vás, na počet řádků kódu se programátoři neměřej. Není to dobrý, není to vypovídající a je to úplně jako k ničemu. Jako jedna z nějakých metrik, jako nějaká dílčí metrika budiš, lze to použít. Ale prostě počet řádek, není to jako žádný směrodatný. No a v jedné firmě takhle někdo si udělal za domácí úkol krásný tabulky a vzal takhle prostě napříč, tam měli už asi desítky vývojářů v té firmě a takhle hezky to tam jakoby z toho Gitu, kde jako je vidět, kdo kolik řádek napsal, tak to udělal tabulky. No teď to vylezlo, že někdo přidal prostě 10 000 řádek. A někdo měl minus 200. Jo, a někdo 50. A všichni za měsíc, jo? No a teď to seřadili do té tabulky, teď tam udělali takhle tu čáru, tyhle vyhodíme, tyhle jako povýšíme. A teď byl problém s tím, že vlastně tohle oni jakoby ukázali a relativně to zveřejnili napříč ty firmy. No ty se mohli zbláznit, ty vývojáři. Každý soudný člověk v té firmě, kdo jakoby věděl, o čem vlastně to je, tak pochopil, že to je absolutně mimo mísu, absolutně. Smutný je, že to vedení to prostě myslelo jakoby bohužel vážně. No a vlastně pár lidí pak začal jakoby odporovat a vlastně začal jakoby vysvětlovat, nikdo to jakoby pořádně neposlouchal podobně, pak to byl takovej humbuk, že hrozilo, že by to dev oddělení odešlo celý. Tak teda řekli, OK, řádky vám měřit nebudem. A to mě jako teda jako hodně zaujalo, že prostě někdo ve firmě je schopný udělat něco takového. Pokud už byste chtěli měřit jako vývojáře, tak se nad tím zamyslete. Hlavně si teda vemte někoho, kdo rozumí tomu, co o čem je vývoj. A zeptejte se ho, jak a čím se to dá měřit. Je celá řada ukazatel a metrik, bohužel ne tak hezkých jako součet řádek, to je jako cool, to se dá hezky sepsat, dá do tabulky. Ale je celá řada metrik, podle kterých se to jakoby dá řešit mnohem líp. No, otázka je vůbec, jestli a jak moc to měřit. A pokud, tak určitě jakoby neberte řádky kódu. A když už musíte něco dělat, vemte si na to probuch nějakého odborníka, který vůbec ví, o čem to je. Jinak se dopustíte do té firmy hrozných průšvihů. Nemluvím o tom, jak se pak ty lidi jakoby cítí, když vlastně někdo vůbec netuší, o čem ta práce je. Ještě tam byla vlastně jedna zajímavá věc. Měli tam jednoho člověka, kterýho si najali na roční kontrakt a ten člověk měl pomáhat zavádět nějaký, řeknu, nový způsob jakoby vývoje. A ten člověk za celý rok neměl jedinou řádku kódu. Víte proč? Bylo to totiž tak, že on vlastně vždycky se sešel s týmem, on ty řádky kódu jakoby připravil, ukázal jim, jak to mají udělat, ten tým na tom pracoval, on je mentoroval a někdo z toho týmu to odeslal do systému. To znamená, takovýto počet řádků se vždycky připsal jen tomu jednomu člověku, který to odeslal do systému. Takže bylo jedno, kolik lidí na tom dělá a vždycky to dostal, jakoby smlsnul si ty řádky, ten poslední, který to jako kdyby odeslal do systému. Takže najednou tam třeba měli problém s tím, že prostě měli tady rok kontraktora a měli pocit, že byl k ničemu. Ale nebyl. Jo, prostě asi když tam potom vím, že to řešili, tak zjistili, že tam byl relativně úspěšný a že ten progres, který on měl jakoby dokázat, byl mnohem lepší, než si vůbec jako domluvili, takže byl úspěšný. Hodně častý věci je alkohol. To o tom by se dalo vyprávět dlouho. Slyšel jsem jeden příběh o tom, jak nějaký vývojář právě opět zase tak viděl svého vlastně jakoby šéfa, viděl ho prostě v hrozných jako... Ne, no... Asi si umíte představit, prostě asi to nebyl ani pěkný pohled a asi to bylo různě to. A on pak říkal, no a já jsem měl hrozně dlouhou dobu problém s tím člověkem vůbec jakoby jednat jakoby vážně. Já jsem prostě toho člověka si furt představil prostě v nějakých těch nepříjemných situacích a prostě já jsem vůči tomu člověku prostě neměl respekt, já jsem ho prostě ztratil. On říkal, já vím, že prostě to mohl ten člověk ujet, že to prostě není to. A říkal, já si nemůžu pomoct, já mám problém respektovat toho člověka. Prostě já mu teď nedůvěřuju, já prostě, jo, jako tak udělám, co chce, ale vůbec prostě mu nevěřím. Z toho asi taky poučení, no, když už chlastáte v práci, jak opatrně, bacha na to, kdo vás vidí, a pokud máte nějaký jako asi trošku vedoucí pozice, tak ne ve všech firmách asi je to úplně tak možný. Jo, věřím, že jsou firmy, kde to je třeba jako standard, kde naopak je to možná i chtěný, takový taky znám.
Ale pozor na to, pokud si to nemůžete dovolit, tak pozor na to. No a když jsme u těch opilých věcí, tak slyšel jsem příběh, najeli nového člověka jako softwarového architekta. Najeli ho do firmy a on měl za úkol udělat to, že vlastně projde x týmů, řeknu, byl tam třeba 8 jakoby vývojových týmů, a on je měl vlastně jakoby ty týmy postupně vlastně jakoby projít, podívat se jakoby na jejich kód a nějakým způsobem to sjednotit, tak aby vlastně jakoby celý ten vývoj probíhal pod nějakým, řeknu, jednotným jakoby systémem. Ten člověk byl jako šikovnej, schopnej to, akorát než lidi zjistili, že je vůbec schopnej, tak on udělal takový průšvih a on nastoupil do práce a 2 dny potom byla party. On měl teda 2 dny na to se podívat na kód těch lidí a na té party se hrozně ožral. A co ho teda napadlo jako super cool nápad, je, že obejde teda ty týmy a řekne jim, čeho jsou ty problémy. Takže on na té party začal obcházet týmy a vyloženě jim prostě vynadal. Zdrbnul jim to tam, aniž by věděl jakýkoliv zázemí. Teď samozřejmě ty týmy občas měly nějaký důvod, proč to taky, ať už to byl nějaký časový pres, ať už to třeba byl nějaký technický dluh, který třeba znali. Tak ty lidi to třeba věděli, ale přijde za vám jakoby týpek, který jako vás teď má jako nějakam posouvat a on vám to zdrbne na párty. A zdrbnul to prý jako velmi ošklivě, velmi sprostě, velmi nevhodně a takhle stihnul obejít ty všechny týmy. No, a prý to taky trvalo dost dlouho, než si vybudoval zpátky pozici vlastně toho, že teda nějakým způsobem tomu opravdu rozumí, že tam to byl opravdu úlet, že to tak jako nemyslel. Stálo to dost jako úsilí jak jeho, tak vlastně těch týmů, který se to týkalo. Takže zase možná pozor, když už se teda opijete, tak bacha na to, co budete komu říkat, může to mít potom opravdu velký následky. Oni se třeba představit v takovém případě, by klidně pak ten člověk klidně jako mohl možná odejít, pač by třeba ani možná třeba neměl co tam dělat, jo. Kdyby se s ním nikdo nebavil. Odmlka. Věc, kterou slýchám hrozně moc často. Já obecně jako relativně mě zajímá, jak se hajrou lidi, jak se získávají jakoby noví lidi do firem. Je to hodně zajímavý. Problém trošku je to, že teď ajťáci jsou brutálně rozmazlení. Otázka, jestli je to problém, nebo ne, nevím. Ale jakoby musí být dobrý kanceláře, spoustu benefitů, spoustu prachů. Oni si vybírají. Ten svět se jakoby trochu změnil. Už to není takový to, jako to bývalo dřív. Problém, který ale je, a dopouští se ho bohužel podle mě až jako dost jakoby firem, je to, že prostě kecají. Já úplně nechápu, co na tom jakoby stojí na začátku za myšlenku. To, že jako hele, tak něco mu nakecáme, naberem ho a on na to nepřijde. Jo, přesně, jo, nevím, jo, nechápu to. Příběh, který jsem slyšel, je, vlastně byl to někdo, kdo končil, myslím, nějakou školu, vysokou školu, něco, a na nějakém z takových těch, jakoby, kde se firmy představují, ať už to byl nějaký veletrh, pracovní příležitosti, je vlastně něco podobného jako na ten způsob, prostě někde, kde jakoby se setkal s firmou, ta firma tam měla nějaké zástupce a oni ho vyloženě jakoby nadchli na tu firmu. Prostě řekli, co se tam v té firmě dělá, jak to tam funguje, jak tam probíhá. On byl neskutečně nadšený. Do té firmy se přihlásil na pohovor, do té firmy nastoupil a zjistil, že to tak jako není. A teď mu trvalo vlastně jakoby pár měsíců a on říkal, no ale já jsem jako čekal něco jiného, oni mi jakoby něco slíbili a teď já vůbec nechápu, jako co to jako je tohle. Oni přece říkali, že a vůbec jakoby nechápal, proč vlastně mu teda lhali, co tím jakoby získali. Nevěděl vlastně, co má dělat. Jak mi to vyprávěl, tak ten člověk byl úplně jakoby ztracený, že on vlastně jako chtěl dělat to, co mu slíbili. Chtěl dělat v tom prostředí, který mu slíbili, ale to prostředí tam nebylo. No, poučení z toho, možná těm lidem nekecejte, no, přijde mi, že na to stejně přijdou. Takže tak, no. Když už nějaký lidi hajrujete, je dobrý se jim občas ozvat. Slyšel jsem příběh, kdy byl kandidát, šel na pohovor, občas jsou vícekolový pohovory, nějakým způsobem prošel všema těma jakoby kolama a končil to takovým tím, že jakoby ty holčiny z HR řekly, OK, ozveme se ti. No, blbý je, že to tím skončilo. Škoda je, že tenkrát v té firmě řekli jako kdyby ano na toho kandidáta. Oni interně řekli ano, to je vhodný kandidát, toho kandidáta chceme. A nějak mu to asi zapomněli říct, nebo jestli neměli prostor. Tohle bohužel nevím, já jsem mluvil s kandidátem, ne jakoby vlastně s tou jakoby firmou. Takže nevím, co přesně se tam stalo, ale byl to nějakým způsobem jakoby problém. A on teda, když se mu vlastně jakoby neozvali, tak v podstatě říkal, že asi po 3 týdnech prostě přijal nějakou druhou nabídku, která jakoby pro něj byla nejzajímavější. A oni se mu potom po měsíci ozvali, jak to teda s ním vypadá, že by ho teda vzali. Tak jim napsal, hele, sorry, jako to nemám zájem.
firma přišla o schopného člověka jenom proto, že mu teda zapomněla asi potvrdit, že jakoby nemají zájem. K tomu občas dneska už se musí jednat jako dost rychle. Nebavíme se tady o nějakých měsících, možná i týdny jsou pozdě. Pokud máte zajímavého kandidáta, jednáte ve dnech, občas v hodinách. Konce vím, že my jsme jednou měli u nás ve firmě, do mýho týmu jsme nabírali člověka, byl u nás vlastně jakoby na pohovoru ve firmě, byl tam, já nevím, třeba řeknu ve 2 hodiny a my vlastně máme ještě třetí kolo, kdy s náma kandidát s týmem celý musí vždycky do hospody. Nemůžeme ho přijmout, aniž by s náma nebyl v hospodě. No ne, to tak jako je. A on tam byl ve 2 na pohovoru a nám se hrozně líbil. Tak vím, že ještě jsem říkal, hele, prostě vyčkej tady tohle. Šel jsem za týmem, říkám, hele, já vím, že dneska jdeme do hospody jen tak, co když vezmeme to kandidáta. No jasně, super, super. Takže ještě ten den s náma ten kandidát šel vlastně večer do hospody, splnil to třetí kolo vlastně pohovoru, byl nadšený, no a v podstatě potom nastoupil, jakmile to bylo možné. Takže jenom taková jako odbočka zajímavá. A těm lidem se ozvěte. Ten příběh, o kterém jsem mluvil, tak ještě byl smutnější o to, že toho člověka někdo do firmy doporučil. Takže pozor, ten člověk šel na doporučení do firmy. Pro Bůh, když někdo jde na doporučení, tak ho nepouštějte. Není vůbec, ten člověk, když jde na doporučení, tak jako už mluvil s někým, kdo tam většinou u vás dělá. Někdo, kdo mu opravdu řekl, jak to tam je, ne to, co vy si jako napíšete na vaše letáčky a webovky. Ale řekl mu, jak to tam je, jak to tam vypadá. Ten člověk je jako, pokud si sednete, v zásadě skoro jako tutovka. Tak tenhle člověk šel na doporučení. A ten člověk, který ho doporučil, tak pak vlastně ještě zase byl vlastně za blbce. Protože říkal, hele, ale jako já jsem jako vám firmě doporučil jako skvělýho člověka a vy si ho necháte utíct mezi prsty. Takže ještě jakoby další škoda. A potom jakoby motivace doručovat pak do firmy vlastně lidi, kteří vy doporučíte člověka, vy do toho dáváte vlastně to svý jméno, že jo? Protože vy toho člověka tím svým jménem vlastně do té firmy doporučíte. Tak ještě další jakoby vrstva toho problému, která se může stát. Když jsme u těch pohovorů. Ano, z pohledu kandidáta ten pohovor vypadá jinak, než z pohledu toho, kdo ty pohovory dělá. Já sám už jsem byl na celé řadě pohovorů a občas je to fuška. Dát 3 pohovory za den je hodně náročný. Bohužel v praxi těch pohovorů prostě musíte dělat víc. Nebo musíte, jo? Bohužel praxe je taková, že celá řada firm těch pohovorů dělá víc. Blbý je, že zatímco pro vás je to kolik? 273. pohovor, pro toho kandidáta to rozhodně není takový pohovor. On možná se na ten pohovor třeba týden připravoval, on možná nespal, ráno měl možná střevní potíže. Jo, on je úplně v jiné situaci, než vy, než ten, kdo jakoby toho člověka jakoby nabírá. Problém, který byl, je, že ten člověk přišel na pohovor, a myslím, že tam byl někdo, jako řeknu, holčina zástupce jakoby z HR a nějaký jakoby chlapík jakoby zástupce za já nevím, technickou stranu nebo tech leader, někdo jakoby takový. No a ta holčina si prostě normálně jela SMSky. Během pohovoru prostě si na svém telefonu jela jakoby SMSky nebo WhatsApp, já nebo whatever, dneska už si dá dělat cokoliv, ale jako jela na telefonu a to kandidáta neposlouchala. Ten kandidát říkal, že něco takového nemá jako zájem. Že pokud on prostě přijde do firmy a nějaká holčina mu dá jasně najevo, že vůbec jako ten člověk tam by ani nemusel sedět, že jako jí to nezajímá, že ona si jede si věci na mobilu. Takže samozřejmě on to jakoby okamžitě odmít, řekl, s někým takým vůbec nebudu spolupracovat. Teď si ale vemte, jak ta firma přišla o dost možná zajímavého kandidáta. Jo, ten pohovor nedopadl, nevím, jestli by byl vhodný pro tu firmu nebo nebyl. Ani nevím, jestli odpovídal technicky, ale tak či tak oni mu jakoby nedali možnost, oni ho jako to čeká odsekli tak brzy a tak hnusným způsobem podle mýho a nemluví o tom, že tohle si nechá pro sebe. Kromě mě to řekl spoustě dalších lidí a my víme, co to bylo za firmu, že jo? Takže to vůbec nedělá dobrý jméno té firmě. Jednou jsem slyšel příběh o tom, jak jeden člověk odjel na dovolenou a bez něj zjistili, že neumí s tím programem vůbec dělat. V tom týmu to měli nastavený tak, že vůbec neřešili nějakou zastupitelnost. A měli prostě jednoho čeka, který vždycky řešil tuhle tu část. A nikdy jako v tom týmu je nenapadlo, že by mohl to aspoň někam třeba napsat, nebo třeba přidat, nebo někomu říct. Problém, který samozřejmě navstal, byl jakoby obrovský. Oni to potřebuje upravit, nemohli, ten ček byl nedostupný, protože byl nadovolený, což je v zásadě fajn, že nadovolený nepracuje. Ale teď se to firmě hodilo. Firmu to stálo potom spoustu času a práce jakoby vůbec jako těch ostatních lidí to nějak jako kdyby spunktovat. Rychlý poučení z toho, mějte ty lidi zastupitelný, počítejte s tím, že máte v týmu lidi, ať jsou jeden za druhého zastupitelný, nebo ať aspoň jakoby ví ten základ, nebo ať ví, kde začít, jak se odpíchnout.
řady IT firem jsem slyšel takovej zajímavý jakoby problém. Je to o tom, že máte úplně super skvělýho naskilovaného člověka. Je fakt jako machr, možná až magor na to. Je úplně fakt jako dobrý. Problém je, že není úplně jako třeba jako dobrý v kontaktu s ostatníma. A teď nastává problém. On je úžasný vývojář, úžasný člověk, ale tyjo, nedá se s ním bavit. A teď třeba ostatní lidi se ho například jakoby bojejí zeptat, protože on je zdrbne. On jim to hodí na hlavu, tu práci. Takže teď máte ve firmě člověka, který je úžasný jako schopnost má, ale vlastně vůbec není týmový hráč. Celá řada se potýká s tím, řada firem se potýká s tím problémem, jak s tím naložit. Co vlastně udělat jako s tímhle člověkem? Vy na jednu stranu máte výborného vývojáře, nemáte problém ho zaplatit, nemáte problém ho tam mít, ale sakra, on je nekompatibilní se zbytkem firmy. A najednou vystává otázka, tyhle, a neděláme ten člověk, který víc u, jako škody, než užitku. A to se těžko měří, to se těžko jako ví. Občas jsou to třeba lidi, kteří typicky ve startupech jsou tam od začátku a jsou tam zaháčkovaní, protože třeba oni to často vytvořili a oni často mají tam jako jednak, že všichni se chodí za ním nebo potřebují od něj pomoct. Nikdo nechce přebírat tu jeho roli ani ty jeho často znalosti. A je to jako mrtvej bod. Řeší to spoustu firem, já sám odpověď nemám. Vím, že byli lidi, kteří to řešili tak, že ho nechali jako solistu. Vím, že byly firmy, které to řešili tak, že ho prostě vyhodili a nechali ten tým. Byly firmy, které v podstatě nějakým způsobem řešili to, aby ten člověk vlastně předal nějaký ty informace a pak už vlastně ho mohli vyhodit. Zase smějete, ale to je jako důležitý, že teď jako si tam máte člověka, který prostě jako je pruderní, nepříjemný, ale ví toho sakra moc. A co s ním? Tak na to si dávejte bacha, až to vyřešíte, tak mi pak dejte vědět, jestli je nějaký dobrý řešení, nevím. Když už vyjazujete lidi, je to často sám o sobě jako problém. Ten problém můžete udělat ještě horší, když to neumíte. Vyhodit člověka obecně není až taková jakoby sranda. Samozřejmě jde o to, jak to máte nastavené ve firmě, jak to jakoby vidíte vy osobně, ale je dobrý k tomu přistoupit tak trošku jakoby zodpovědně. Není to až taková jakoby prčeně jako vyhodit, plus jakoby můžete mu s tím způsobit jako celou řadu starostí a podobně. Příběh, který jsem slyšel, byl o tom, že měl to být tým, ale já nechci říct lídr, jo. To není to životní slovo. Prostě byl to někdo, kdo měl asi jakoby na starosti tým a měl z nějakého důvodu jakoby vyhodit jednu jakoby holčinu, která pracovala v tom týmu. Teď už nevím, jakoby, co byl ten jakoby důvod toho, ale co bylo jakoby hodně hloupý je, že vlastně on pracoval na jiné pobočce než jakoby ona a on nebyl schopen vlastně za ní přijet nebo jí pozvat do té pobočky. To znamená, neproběhlo to nejenže osobně, ale on dokonce ani sám nezavolal, sám jí ne to. On kontaktoval někoho v té pobočce, kde pracovala ona, nějakého kolegu nebo něco. A poslal toho kolegu, aby té holčině, co má odejít, řekl, že má jít na HR, že tam pro ní něco mají, nebo něco v tom duchu. Já nevím, jestli z toho cítíte ten paradox, tu trapnost, která z toho čiší. To je tak hrozný. Tak takovýhle lídry, který jako neumí jako vyhazovat nebo přijímat nebo vůbec jednat s lidmi, tohle je prostě z mýho pohledu přes čáru všeho jakoby co jde, to je tak neosobní, tak hrozný, fuj. Slyšel jsem příběh trochu opačnej, bylo to o tom, že byl tým lidí a jeden z těch lidí, který tam jakoby pracoval, tak byl slabý článek. Ten člověk prostě na tu práci nestačil, nebyl dobrý. Možná by byl dobrý na něco jiného, ale to, co dělal, nedělal dobře. Způsoboval chyby, způsoboval škodu té dané firmě tím jednáním, prostě tím, že to neudělal dobře, udělal to špatně. Problém, který tady ale byl to, že já jsem mluvil s člověkem a on říkal, no, já mám na starosti ten tým, já vím, že ten člověk je špatný. Já jsem s ním o tom mluvil několikrát, my jsme se bavili o věcech, jak to zlepšit, jak to posunout. Dostal několik možností, dali jsme si třeba jasný jakoby body, co zlepšit, jak bych si to představil. Ten člověk se i přesto nezlepšil. A problém, který byl, že vlastně ten jakoby vedoucí tohohle týmu, on neměl oporu vlastně ve vedení. A vedení prostě říkalo, ale my toho člověka nebudeme vyhazovat prostě, tam jako, tak ho tam nechte, ne, tak ať něco dělá. A ten vedoucí to týmu říkal, ale ten člověk není efektivní, ten je nevhodný na tu pozici, ten člověk tam prostě nesmí být, já ho potřebuji vyhodit. Přesný opak, že o toho příběhu předtím. A
Nakonec vím, že to potom jako po hodně, hodně úmorné práci ten člověk jako by dokázal, ale bylo to o tom, že ještě někoho z vedení musel několikrát přizvat na schůzku, kde tomu problematickému kandidátovi, nebo kandidátovi zaměstnanci, dali několikrát šanci. A několikrát vlastně jako by to samozřejmě jako nedopadlo dobře a on měl celou řadu starostí. Zase jakoby poučení v tomhle směru, pokud už někomu vlastně jakoby dáváte nějaký jakoby zejména odpovědnost, občas mu dejte i pravomoc, je to fajn, je to jeden z častých jako chyb, co se dělá, ať ten lídr může rozhodnout o tom, jak ten tým funguje, jak vypadá a co tam má za lidi. Hrozně podobný je problém, když takhle třeba vedete tým a máte odpovědnost za ten tým a nejenom vám jako takhle někdo z toho týmu přijde a řekne, hele, víš, že jsem byl vyhozený? Ten vedoucí řekne, ty vole, nevím, jako proč, to můj tým. No a prostě někdo nahoře, někde ve vedení firmy, když prostě máte větší firmy, tak asi nevím vůbec, to jsme se nikdo jako nedozvěděli, někam ukázal a prostě někoho vyhodil. Problém, který tím způsobil, byl to, že jakoby ten team leader, který z mýho pohledu byl opravdu jakoby dobrý a z toho, jak jsem se bavil, umí jakoby vést lidi, vést tým, tak on byl v hrozně špatné situaci. To byl člověk, s kterým on vyloženě neměl problém, evidentně dělal dobře, přesto mu ho vyhodili. Vyhodili mu ho na hodinu, bez nějakého jakoby většího jakoby důvodu. Ten důvod asi jako nebyl nějaký reálný, myslím, že to bylo jenom jako OK, tak zaměstnanců teď bude mít tolik a tyhle prostě jsme škrtli nějak, tak si to představuju. A problém, který vyvstal, je, že ty lidi další z toho týmu měli strach. A kromě toho, že měli strach, jestli oni nebudou další na řadě, tak ta firma způsobila tomu lídrovi problém s tím, že ty lidi nevěřili tomu lídrovi. Oni podkopli důvěru v toho lídra. Ten lídr přece má mít na starosti ten tým. Dokonce on s těma lidma měl průběžný hodnocení. A průběžně se s těma lidma setkával, říkal, co se mu líbí na těch lidech, co by měli zlepšit. To znamená, on s tím týmem byl úzce v kontaktu, včetně tohohle jakoby člověka, který jako byl odejít. Velký průšvih. Tohle jako taky nedělejte. Slyšel jsem příběh, kdy si najali odborníka na nějakou práci a teď nebylo to něco jakoby technického, najali si odborníka a že má zavést tohle a tohle, takhle to nasadit. A s těmi odborníky jsem mluvil, tak on říkal, hele, ale já jsem nabyl 3 měsíce a oni mě jako najali jako odborníka, ale oni byli vlastně jako odborníci. Všichni ty ve vedení věděli přesně, jak se to má dělat. Já jsem přišel s návrhem technického řešení, který si myslím, že bylo dobrý, ale oni bez jakéhokoliv jako rozmyšlení řekli, ne, to bude takhle, nebo to se bude dělat takhle. A končilo to tím, že vlastně měli jako odborníka, ale vůbec mu nedali prostor to udělat. A on několikrát opakovaně se snažil se navrhnout řešení, snažil se doporučit nějaký postup, jak dělat, ale prostě někdo, kdo neměl zkušenosti nebo kdo nevěděl co, tak mu stejně házeli klacky pod nohy. Tohle si představuji, jestli jste viděli takovýto video, jak tam kreslíte ty červený a modrý čáry, tak to je zhruba jako ono. Kdo z toho neviděl, tak je to super video. Tak, a mám tady poslední příběh. Ten je takový vyloženě úsměvnej. Ty už se směješ? Byl to člověk, který nosil celoroče Kanady. To asi jako není nějaký problém. Nosil ještě kraťasy celoroče, což už jako je možná trošku větší problém. Ale budiš. Ten člověk byl naprosto výborný programátor. Naprosto výborný. Takový ho nechcete ztratit vůbec nikdy, nijak. Jo? No a ta firma jak rostla, tak nějakým způsobem zařizovali nové kanceláře. Do nových kanceláří dáte nový koberec. Když dáte nový koberec, tak vás napadne co? Že by se mohli zaměstnanci zouvat. No a teď se to tam jako takhle zmínilo. A hele, tak budeme se do práce zouvat. On si takhle hodil ty Kanady na ten stůl a řekl, poslední, co mi řekl můj minulý zaměstnavatel, bylo, že se budu zouvat. Druhý den jeho Scrum Master přinesl do práce návleky z nemocnice. Mimochodem, super řešení, že jo, prostě, že vidíte, jak prostě fungoval Scrum Master. Přinesl návleky z nemocnice tak, aby se v žádném případě nemusel jakkoliv přezouvat. To bylo vyřešeno. Nakonec to dopadlo, takže jakoby teda to byl jenom jakoby nějaký nápad, zaměstnanci se nemuseli zouvat, mohli jenom chodit do práce, mají v botech, jak jakoby chtěli a potřebovali, ale přišlo mi to vyloženě kouzelný. Tak, co bych chtěl závěrem, abyste si odnesli pár myšlenek. Předně, jako z každého toho příběhu se dá nějakým způsobem poučit. Možná někoho taky znáte, možná ne, ale je to příběh, který možná si budete pamatovat. Možná zjistíte, že najednou jste v situaci, kde už něco takového jste viděli. Poučte se z těch příběhů. Pokud máme tu možnost a známe je a víme, co mohlo dopadnout dobře, co mohlo dopadnout špatně, poučme se z toho. Vyvarujme se chyb a poučme se z toho, co udělali druzí lépe. Když máte zaměstnance,
tak se o ně starejte. A starejte se o ně nejen, když je nabíráte, ale hlavně, když je máte. Hrozně častá chyba je to, že vy naberete lidi a pak je necháte bejt. Ty lidi ale se chtějí vyvíjet, ty lidi se chtějí posouvat. Často z nich se ty lidi chtějí posouvat. A vy na ně často kašlete. Často děláte tím lidem, kteří jsou tam díl, kteří vlastně už tu firmu jako táhnou, tak s nima vůbec nejednáte jako s nováčkama. To možná souvisí pak i třeba s platem. Často se stává to, že někdo, když máte startup, začnete najímat za nějakou cenu, o 2 roky později už potřebujete najímat větší odborníky, cena je 2násobná, 3násobná, 4násobná. To není problém u startupu. A vy najednou dostáváte to, že najednou tam máte prostě ten třeba jakoby rozdíl. Proč k tomu člověku, který je tam dlouho, se chováte jinak? Celá řada firem se ke svým klientům umí chovat krásně a umí se o svý klienty starat. Proč se nestará o zaměstnance? Zamyslete se občas nad tím, jestli vlastně o svý zaměstnance, o svý lidi se tak jakoby staráte hezky. Nejen jakoby klientům, jako občas kupujte nějaký věci, zvěte na nějaké jako party a podobně, ale občas myslete i na ty svý klienty. Slide, který si většinou nenechám ujít. Human resources je věc, která mě osobně a bytostně neskutečně štve. Pro Bůh lidi nejsou zdroje. Zdroje je například ropa nebo tak něco. Lidi ne, tak nejednejte s nima tak a neberte je tak. Pokud chcete zůstat jako HR, tak si s tou udělejte Human Relations. Je to podle mě mnohem přesnější a mnohem lepší. Je to možná jenom jako drobnost, ale pokud si to změníte v uvažování, je to obrovský krok kupředu. Nepočítejte potom ty lidi na kusy, ale myslete na ně jako na lidi. Každý z nich má příběh, každý z nich má svý starosti a svý radosti. Nejsou to jen počty ve vaší knize. Věc, která se hodně mění, zejména v IT sektoru, věc, která platila dřív, že firma si vybírala kandidáty a kandidáti prosili firmy o to, aby je zaměstnali. Dneska už neplatí. Dneska je mnohem lepší jet na té roli partnerů. Jednak si kandidáti můžou vybírat. Kor dneska, když je třeba IT expertů vyložen jako akutní nedostatek. Oni si můžou vybírat a vědí to. Jo, to je důležitý vědět. Oni to vědí a podle toho si vybírají. Takže myslete na ty lidi spíš jak na partnery a nejednejte s těma lidma jako s podřízenýma. Vyloženě takovým tím, prostě hele, jako já jsem firma a já diktuju podmínky. Mělo by to být o tom, hele, já jsem firma, nabízím tohle, poptávám tohle. Co můžeš nabídnout a co by si za to chtěl ty? A pojďme se na tom domluvit. Pojďme se na tom domluvit tak, ať to oběma stranám dává smysl. Partnerství. Když nabíráte lidi, můžete nabrat zejména 2 typy lidí. Blbce anebo chytrýho člověka. Blbci jsou dobrý a na spoustu věcí se hodí. Ale o těch nechci mluvit. Když najímáte chytrý lidi, což často chcete, a v IT oborech jsou často jako chytří lidi, tak pozor na to, že máte v týmech chytrý lidi. A když máte v týmu chytrý lidi, nemůžete je opít rohlíkem. Mě občas fascinuje to, s čím jako přijde firma a začne těm lidem tlačit. A ona si myslí, že jsou ty lidi úplně blbí. Probůh, ty lidi si spoustu věcí umí spočítat, přečíst, možná i vygooglit a vědí to. Neopíjejte ty lidi rohlíkem, když máte chytrý lidi v týmu. S těma chytrýma lidma nemůžete jednat jak s blbcema. Bacha na to, je to opravdu hrozně častý problém. U řady letáčků jsem viděl, jakože je benefit třeba počítač nebo Mac. Probůh, to je nástroj, který potřebují ty lidi pro práci. To není benefit. To, že můžete dělat na počítači, není benefit. To, že salesák může telefonovat, taky není benefit. A ten, co jezdí autem, to taky nepovažuje za benefit. Ani traktorista si nenosí svůj traktor. A to, že dáte zaměstnanci poslední model MacBooku, probůh, jednak to firmu stojí fakt málo. Jako když si vemete, co odvedete na daních, sociální, zdravotní, něco, kdo vůbec jenom tušíte, co stojí lidi, tak nějaký MacBook, i když vemete tu nejdražší potvoru za 100 táců, mimochodem to je dělo, jo, za 100 táců, tak bez daně to nějakých 80, když to propočtete, že byste to tomu člověku nechali na 2-3 roky, bavíte se o 2000 měsíčně. To jako není žádná velká položka, jako pokud se bavíme o mzdových položkách. Pokud mu dáte nějaký levnější počítač, tak se bavíte o stovkách, možná o jednotce tisícovek za měsíc. Takže technika není benefit. A nebojte se tím lidem dát, co potřebujou.
Jo, je to vás jako firmu, to stojí málo a oni můžou získat dost. Vím, že s Avastou chodí lidi a prostě jak vyšel nový MacBook Pro s touchbarem, tak oni to měli ogravírovaný logem Avast a nosili se to do hospod a vždycky vytahovali takhle ty nový Macy, aby ukázal těm kolegům, že oni teda od firmy dostali nový MacBooky Pro s vygravírovaným logem Avast. Prostě to si zapamatujete, to super, že ty lidi jednak mají super stroj, můžou pracovat a ještě se tím jakoby chlubí, jo, a všude nosí vaše logo. Dobrý. Když lidi posouváte, tak často posouváte ty špatný. Ono teda, tohle je trošku problém jakoby školství, většinou už to bylo v tom jako, co si dostal za známky, 1, 1, 3, z čeho byla ta trojka? A tu zlepšit. Pokud máte lidi v týmu a máte dobrý salesáky a průměrný salesáky, proč pořád zlepšujete ty průměrný? Proč jako nezlepšujete přece ty super? Přece ty nejlepší lidi je to nejlepší, který můžete posouvat, ne? To je přece rozumný. Proč je to nastavený tak, že posouvám ty špatný? Jo, pomáhejte jim, ale nezapomínejte na ty nový. Velmi často je to OK, vy jste super, tak nic. A vy pojďte si dát školení, pojďte se o tom bavit. Objednám vám experta. Ale co ty dobří lidi, to je to hlavní. Makejte na těch dobrých lidech, nezapomínejte na ně a posilujte právě ty dobrý lidi. Dejte jim najevo, že víte, že jsou dobrý. A je učte, je posouvejte a oni vám získají ještě víc, ať už čehokoliv, zakázek, přínosu do toho týmu. Ty dobrý posouvejte. Lidi jsou to nejcennější, co firma má. A často můžete jako firma dělat velké maličkosti. Často jsou to maličkosti, co ty lidi chtějí. Blbý je, že vy, když se jich nezeptáte, tak to většinou nevíte. Ale hodně lidí řeší hodně maličkostí. A ty maličkosti jsou často to, proč ty lidi můžou z té firmy odejít, proč nejsou spokojení. A jsou to takové drobnosti, které uděláte lusknutím prstu jako firma. A je to jenom o tom se občas těch jako lidí zeptat, mít případně nějaký týmy, kde vlastně vůbec se to dozvíte od těch nadřízených, od toho, co ty lidi přijou si, co požadou. A jsou to občas drobnosti. Myslete na to, že abyste si udrželi lidi, nepotřebujete dělat obrovské věci, nepotřebujete vydávat obrovské jako často peníze a jsou to možná maličkosti, které můžou pomoct a poladit. Jo, o tom jsem mluvil a to je všechno. Jo, prostě ty maličkosti, hele, může to být, že prostě někdo má nemocný dítě a potřeba by odjít o hodinu domů dřív. Je to maličkost, kterou bez problému můžeš prohodit někomu hodinu, ale prostě někdo v práci nechce slyšet o tom, prostě nemůžeš jakoby třeba odejít. Jo, je třeba tak, že takovýhle nějaké jakoby prohození. Někomu, v IT už jsem říkal, jsou rozmazlený, někomu nevyhovuje čaj, někomu nevyhovuje káva, jako vážně. Jo, jsou lidi, kteří prostě nemají rádi tuhle kávu v kávovaru. Tak jim kupte nový kávovar nebo novou kafe, ty vadí, je to jedno. Ale oni budou spokojeni, je to takováhle jakoby maličkost. Odpověděl jsem. Někdo ještě nějaký dotaz, Luboši, mám nějaký čas? No to vím, ale mám ještě 5 minut, ne? A nikdo nemá hlas, takže... Tak jestli nemáte dotaz, tak já moc děkuju za pozornost. Díky.